Ziskonaut letím, říkají, že neznám. Trading krypto, já to dobře znám. Vítejte na Ziskonautu, místě, kde se finance mění v příležitost. Peníze se vyvíjejí a vy byste měli také. Ať už vás zajímá trading, investování, kryptoměny nebo chcete zlepšit svou finanční gramotnost, jste na správném místě. Svět financí může působit složitě, ale my v Ziskonautu vám ho ukážeme srozumitelně a prakticky. Od tržních trendů po chytré investiční strategie pomůžeme vám dělat informovaná rozhodnutí a převzít kontrolu nad svou finanční budoucností. Ať už jste začátečník nebo zkušený investor, vždy je co se učit. Klíčem k úspěchu je znalost, strategie a správné nastavení mysli. Přidejte se k nám na cestě k finanční svobodě a růstu. Přihlaste se k odběru a objevte svět financí s jistotou. Ziskonaut, váš průvodce k finančnímu úspěchu.